It's not. And now we'll rotate it, okay? One, two, three, four. One, two, three, four. Okay? That's enough. Five, six, seven, eight, nine. Excellent, excellent. Now we'll train 5, 6, 7, 8, 9, 10. Next one.
maximálně může dosáhnout 10, to znamená 10krát, protože někdo tady může být. Všichni v pytli musí obskákat ten strom, předají si štafetu, skáčou stromo, výsledný čas píše rozhodčí. Takže, Sáro, jasný, start, až doskáče poslední cíl. Hod na kříž, nebude rozhodčí, je to trojka, tam nebude rozhodčí, protože si nahážete. Každý si hodí jednou, budete přičítat postupně, má každý jenom jeden pokus, sečtete, poctivě napíšete. Hod na jamky je tamhle, zas každý podle počtu členů družstva, jeden tenisák hodí do jamky, vypadne. Musíte obět určitý slalom, takže se střídá postupně, se střídají členové družstva a dokud nedojedou od tyčky k tyčce, kde mezi tím budou nějaké překážky, tak počítají počet úderů. To jsou body, ale jsou špatný. Čím menší počet, tím lepší. Jasný? Peta, hážete co nejblíž ke kuličce, je tam 8 kouli, takže každý veme jenom jednu, hodí a Mario ví, že obruč tvoří počet bodů, že položíte obruč, ty, které budou v obruči, jsou body, ty, které budou v blbě, nejsou body. Svazování je svazování švihadel, startuješ, mačka stopky rozhodčí, svázat 9 švihadel, natáhnout. V tron, jak máte natažený dlouhý pro vás, mačka stopky a píše sekundy, potom rozmotáte, svážete, tak jak to bylo. Tak, aby se to dalo natáhnout. Když se ti to rozváže, máš smůlu, jo? Napiš si to klidně na to point a pak ty body budeme počítat bokem, jo? You've got the number, so that's number. Oh, that's number. 20. Oh my God! Oh! Ah, she fell.
different. So we want to thank you all because he worked hard all the time, all of you. Though some wanted to add some points, but I hope they didn't at the end. So here it comes. Many points for the last team. No, that was Aider and his team with 152 points. Hey, let's go. Team, on the seventh place, where it is, the sixth place, Felix and his group. So, Thank you. We are six, huh? On the fifth place, we've got Sarah Lee and with 168 points. It's okay, Sarah Lee, it's okay. Go for it! Thank you. Okay, so now Potato is coming. Rusty. You think so? No. I think Rusty. No, Aditi and Cherry team. That's all for them. It's okay, though. It's okay. Thank you.
přípravu. Jsme na přípravu. Takže budeme dělat klasické rolky maki. A maki v japonštině všechno má smysl, znamená motat. Kde je v řase nori zamotaná rýže, kde jsou nějaké ingredience. Takže použili jsme dál mrkev, okurku a papriku. Což je zelenina typická pro Evropu. Tak. Vždycky je dobré nechat tu řasu nori chviličku odležet, než se krájí, protože je velice křehká a ona ta rýže krásně natáhne, teda ta řasa z té rýže trošku vlhkost, takže se to i lépe připravuje. Takže máme tady první kousky sushi. To bylo maki, kdy řasa je na povrchu, uvnitř je rýže a ingredience. But it's very spicy. I think it's a salmon. No, it's not. Yes, great. Great. Mm-hmm. I'm so excited. Tak, a můžu